Takže nazdar lidi, já vás vítám u dalšího našlapaného dílu tady z Mineplexu. Dneska se teda podíváme na takovou řekněme minihru, která se jmenuje Turf Wars, a.k.a. vlastně turf znamená něco jako zahrada, drn nebo tráva nebo tak něco a wars jsou vlastně války, takže v překladu to vlastně znamená něco jako zahradnické války, nebo já fakt nevím jak to přeložit. Schválně napište teďka do komentářů, co si myslíte, že to znamená, nebo spíš jak by se to vy přeložili, protože fakt jak říkám Turf Wars pro mě prostě znamená zahradnická válka, nebo já fakt nevím. Takže OK. Tady si teda asi musíme teda zvolit mezi dvouma ovcema, a.k.a. dvouma týmama, takže asi si zaberu nějaký, řekněme, modrý tým, jako modrou ovci, tady OK. Ještě nějakých 6 lidí se musí připojit. Takže OK teda lidi, mezi tím, co se nám tady budou připojovat další hráči, tak vlastně můžu objasnit a vysvětlit aspoň základní principy téhle minihry. Vlastně jde tady o to, že máte proti sobě dva týmy, modré a červené, a vlastně oba dva týmy proti sobě bojujou, a který tým vlastně zabije více protivníků, tak vlastně získá více bodů a tím prakticky vyhraje. Takže OK, teda počkáme, jestli se nám teda připojí ještě další tři hráči. Jinak další detaily a další věci vlastně vám ukážu až v té minihře. Nebudu tady vlastně hnedka spoilovat všecko z té minihry, protože to prostě sami uvidíte vlastně, co všecko v té minihře bude. Takže OK, ještě nějakých, řekněme, 8 sekund do začátku, ještě jeden člověk se teda by měl napojit, aby to vlastně bylo ideálně 8 proti 8. Takže OK, už to načítej. Tak, OK, teda vidíte, jsme tady na spavnu. Vlastně každý z našeho týmu vlastně získal jednu klasu, teda jednu ze dvou klas. První klasa je vlastně bojovník, který má vlastně meč. A druhá klasa je vlastně takový lukostřelec, který má vlastně luk. A vlastně může ostřelovat, takže OK. Mezi tím teda, co tady vlastně do nich ostřeluju, tak prakticky jim nic neubírám, protože vlastně mezi tím, řekněme, než začne tahle minihra, nebo než to odstartuje, tak máme nějaký časový úsek, nějaký čas, nějakou dobu a mezi tu dobu nebo vlastně v tom časovém úseku si můžeme vlastně postavit nějaké takové hradby, nějaké takové fajnové úkryty a pak vlastně začne fight, takže OK. Počkám teda, jak tady ten týpek tady dokraftí hezky ten baráček a můžeme teda začít pak fightovat. OK teda, jak vidíte, už začal odpočet a jdeme na to. Combat time, už to jede. Že OK, já jsem teda lučišník. Což je asi teda lepší, jak obyčejný bojovník, protože se mi fakt s mečem teda běhat nechce. Ale no tak, to bylo teda rychlý. Takže OK, jdeme teda zpátky. Jdeme teda zpátky tady doprava asi. O, tady jeden, pojď. Prásk, o, oh, nice, první kill lidi, dámy a pánové, první kill jsem dal. Takže OK, jdeme tady si pomaličku tady na tu věžku. Tady další typek. Dal jsem ho, nedal jsem ho. Pojď. O, oh, další kill. Celkem to je rychle. Tady už další týpek pobíhá, tady nějaký fighter. Pojď. Já jsem ho minul. Au. Nějaký fajnový lukostřelec, nějaký Legolas nás tady strefil do hlavy, asi nejspíš. Jako se to, dámy a pánové, nezdá, ale to celkem těžké někoho trefit. Ale já jsem celkem skiller, takže s tím nemám absolutně žádný problém. Tak, další tady týpek nás tu rašuje, jak v CSku. Au. Tady hezky někde bude vybíhat podle mě. Kde? Tady jsou už tři lukostřelci na hradbách, ale naštěstí jsem dalšího sundal. Oh. Já se strašně bojím, že mě trefí zas. Fuck. Takové hradby se tady vykutáme hezky. Tak, a teď už tam nemáte takové fajnové tady vlnové hradby jsem si udělal, že mě absolutně neprostřelíte. Tak, OK, tady nějaký typ, jak se běhá na hradbách. Co tady zajímavého ještě máme? Tady já zatím nikdo není. Takže OK. Teda mezi tím teda, co jsme tady dokombatovali, tak vlastně máme zase nějaký časový úsek. Aby jsme si teda hezky opravili naše hradby. Takže OK. Už zase jde fight, takže pokračujeme v našem boji. V našem boji za spravedlnost. Tak co tady máme hezky, jo? Ale fuck. Ale no tak, ty vole. Jich tam je strašně hodně. Tak. Si tady hezky počíháme na nějak, na nás vyběhnou. A dostanou pěknou práskanici do hlavy. No tak. A tak ty vole, to už není ani sranda. No tak. Tak, tam to osundám hezky. Shit. Dokonce místo, abych střílel protivníky, jak tady ničím vlastní hradby. Tak, OK. Tady nějaký další typek tam stojí nahoře. Pojď.
Ty vole, jdeme tam rychle, rychle zpátky a už utíkáme. Tak. Tak, OK, teda. Oh, nice, nice. Konečně teda můžeme tady najít spavnout to trochu rašnou, takže OK. A mám strach, že mě tady trefí, vole, do prdele, kolik tady je. O, oh, tady jeden, oh, nice, jeden dole, tady druhý půjde, pojď, pojď. Pojď. What the fuck, to se stalo? Aha, takže OK, teda už asi konec kola, takže OK, to vlastně vyhrál. Dostali jsme teda nějakých 144 gemů a dostali jsme nějakých 10 gemů za winning team, to znamená, že jsme vyhráli, takže OK. Náš modrý tým teda vyhrál a rozdrtil ty červené chcípáky. Takže já myslím, že asi tady to pomaličku můžeme ukončit. Jak říkám, pokud se ti video líbilo, tak určitě dej like, jinak pokud třeba ještě u mě nemáš odběr, tak můžeš kliknout na odběr a já se na tebe teda těším u nějakého dalšího mého videa. Takže OK, měj se teda hezky a čau.